Mikropřednášky stahu a tlaku už jsou za námi. A v tomhle videu bych vám rád ukázal videozbírku řešených příkladů na tah a tlak. Dal jsem do ní 11 příkladů z toho, co mě napadlo, že by tah a tlak na zápočtech a zkouškách mohl obsahovat. Je to určeno pro lidi, kteří v pružnosti používají kastilianovou větu. Takže pokud jste stavaři, tak tahle sbírka úplně pro vás není, ale pro strojaře jako dělaná. Těch z příkladů je 11, um, oni trvají celkem dlouho na vypočet, takže ta sbírka má dvě hodiny. A tady na tomhle ukázkovém seznamu, co v té sbírce je, si ukážeme, jaká témata probírám. Jsou tady přímé úlohy, to znamená, všechno je zadané a máme zjistit bezpečnost. Třeba tady je tenhle ten první příklad, kde pruty je namáhany silově i teplotně. Potom je tady spousta příkladů na staticky neurčité úlohy. Ať už tady je prutové konstrukce nebo tělesa podepřena na pružinách a nebo taky tuhá tělesa. Tato zadání jsou ještě kombinovaná s dalšími stíženími, dalo by se říct. Některé geometrie jsou nepřesné, takže třeba tady tenhle ten prut má určitou vůli, nebo třeba tady tato soustava prutu, kdy jeden prut je vyroben delší, než původně měl být a musím se při částečném uvolnění s tím nějak poprat. Potom je tady určitě dimenzování, což je situace, kdy já navrhuju to geometrii, kdy ten příklad není úplně zadaný a mám navrhnout buď geometrii nebo zatížení tak, aby byla splněna určitá bezpečnost. Když už je řeč o bezpečnosti, tak v těchto těch příkladech se nepočítá pouze bezpečnost, ale třeba i deformace. Jako například tady u tohohle prutu, který rotuje a je tím pádem namáhány na odstředivou sílu, což je v pružině asi nejkomplikovanější typ objemového zatížení. Seznam těch příkladů, na které se právě díváme, i možnost si tu sbírku zakoupit, najdeš na stránce, na kterou odkazuji tady pod videem. Na tuto sbírku se tak jako na všechny ostatní vztahuje 14 denní záruka na vrácení peněz. Pro případy, kdybyste zjistili, že ty příklady nebyly úplně to, co jste potřebovali, nebo že byly zbytečně těžké. Doufám, že po spočtení těchto příkladů si na zápočet budeš věřit řadově víc a že zkouška taky půjde sama od sebe. Díky ti za pozornost a budu se těšit na slyšenou u dalších videí.